Cítím brnění na těle. Na celom těle. Cítím brnění na celom těle, to je porážka? Ne, si rytěr. To je mrtvica? Ne, rytěr. Prezně tak. Mami, ahoj, nemaj o mňa strach, neboj sa. Som v nemocnici, hej, všetko je v absolútnom poriadku. Večer som doma, hovoria, že to bude naozaj dobre. Hej, mama hovorí, prosím ti, Jurko, prestaň. Veď si doktor, ty tam robíš. Nesal.